Ahoj všichni, vítám vás už u 9. dílu série z Gladiátusu. Dnešní video bude docela dost nabitý a na tuhle postavu, kvůli který série začala, se podíváme jenom krátce, protože na druhý postavě se mi konečně povedlo udělat stay level a vydržel jsem to a čekám s vstupem do podsvětí na vás. Takže jdeme se na to rychle vrhnout a vzhůru do toho. Takže jak vidíte, jsem level 85, máme akorát konec cvičícího eventu, takže staty se mi povedlo zvednout hodně, hodně slušně, vlastně i nad očekávání, protože jsem čekal, že dovednost dám na 180 a jdem se na to rovnou podívat. Hned takhle na začátek na vás mám schválně jednu otázku a to by mě zajímalo, jak je možné, že tady ten kasalik třetí může být na slávu třetí, i když má hotových jenom 104 úkolů a žádný časový. Já to upřímně nechápu, protože já se snažím ty úkoly dělat jako divej, abych někam postoupil. Většinou mám těch úkolů buď stejně, nebo víc než ty ostatní. Ale nerozumím tomu, tady vidíte 200 úkolů a 2 časový a já se držím na slávu už na 19. místě, takže vlastně od minulého videa jsem postoupil o 3 příčky, ale to není důležitý. Když se podíváme na zlato, tak jsem se zase vrátil na 2. místo a musím říct, že z lidí z té první gildy se farmí goldy úplně nádherně, to je prostě krása. Já když se podívám tady na vyrabovaný zlato, tak tady po 7000 minimálně a když schválně přeskočím na druhou stránku, tak tady už vidíte nějakých 15 000, tady dokonce už bude 23, 10, 18, 45 000, to samý je v turně, takže jako farmí se na tomto světě fakt úplně nádherně. S gildama jsme klesli na 4. místo, protože jsem vyhodil pár neaktivních lidí a nabral jsem radši menší lidi, kteří chtějí hrát, což se mi určitě vyplácí. A nebudeme to už zdržovat a jdeme se podívat rovnou do analytické části, ať máme pak víc času na to podsvětí. Takže jak vidíte, tak za cvičící event jsem utratil 12,5 milionu. Se slevou samozřejmě, bez slevy by to bylo 20, takže už jsem ušetřil 7,5 milionů, to už jsou rakety, to ani nebudu nějak rozebírat, prostě je to randál. A jdem se podívat na hlavní tabulku, jako vždycky. Takže, jak vidíte, tady mám za cvičení 12,5 milionů, na Maguse jsem se vyprd, v aukci jsem si vydražil, myslím, 3 ichuriovky, z toho 2 prsteny a nějaký jídlo, ale bylo to celkem v pohodě. 3 příhozy po 50 tisících a není to nějak drahý. Darováno do gildy jenom 65 tisíc, protože jsme se všichni cvičili a tohle to jsem ani nevyplňoval, protože to nemá smysl teďka. V zásilkách nemám nic a inventář bude nějakých 600 tisíc jenom na manipulační goldy. Ale můžeme se podívat, kolik jsem utratil, dohromady nějakých 13 milionů, takže docela slušný výsledek. A teď se podíváme, jak se nám daří v gildě. Jak vidíte, už se mi to tady trošku červení. Tady tomu to vymažu, ať nám to nehyzdí gildu, ať nám to nehyzdí celkový statistiky. A máme tady 3 takový hodně slušný nerdy, protože vidíte, že dali tady 14, 13, 10 levelů, což je úplně úžasný výkon. Gratuluju vám, chlapci, hlavně tady Salerik, ten jede úplně neskutečným tempem. Ten u toho musí sedět snad non-stop, jinak si to neumím vysvětlit. Pořád ciková sety, takže ve fialovém na levelu 63. Myslím, že psal, že si drží první místo v aréně. A to je tak nějak všechno, takže já vám gratuluju k vašemu progresu, jste fakt super. Jen tak dál. Až tady na pár lidí s nulou, no to, ty už jsem vlastně vyhodil. Takže tyhle ty lidi už bych asi měl smazat, ale já tady chci nechat schválně všechny, i kdo v gildě byli, aby jsme měli přehled, kolik se nám tu protočilo lidí. Na nějaký závěrečný statistiky to bude určitě zajímavý. Tady bohužel jsem vyhodil jednoho ze svých administrátorů, protože ho to přestalo bavit a Nuh Uch je pořád na dovolený, takže to se nedá nic dělat a Floki, ten se za chvíli vrátí. Každopádně teď se jdeme vrhnout na moji druhou postavu. Každopádně já vás ještě jednou vítám na mojí postavě, u které, jak vidíte, jsem dosáhl konečně z té úrovně. Byla to strašně dlouhá cesta, opřímně jsem nevěřil, že se mi to někdy povede. Řekl bych, že equip máme docela slušný, ještě si radši opravím věci, které to potřebují, takže boty.
Tady ten server je zrychlený, takže to nebude nějaký extrémní zdržení. A vrhneme se rovnou do toho podsvětí. Já už jsem na to natěšený, teda vám musím říct hrozně. A jsem sám zvědavý, co nás tam potká. Takže já si tady nasadím botky a jdeme na věc. Tak do podsvětí vstoupíte tady přes poustevníka a kde to očekáte úplně nový svět, který je plný smrti a hněloby. Vstup do podsvětí, to je ono. 8000 zlata. Pokud se vrátíš na světlo, budeš moci po 5 dní znovu vstoupit. Aha, takže můžete vstoupit jenom jednou za 5 dní. No, ještě si radši teda doplním životy, protože jsem slyšel, že v podsvětí nemůžete prý používat jídlo, takže to nechci rozhodně podcenit. Co se tu píše? Úrovně obtížnosti. Pro odemčení vyšší úrovně obtížnosti budeš nejprve muset porazit Dispatera. Takže můžete hádám jenom postupně. Plně tomu rozumím. No nic, takže jdeme do podsvětí. Zkrátíme si čas, samozřejmě těch kostýmů má miliardu. Tak a co teď? Já vůbec nevím, co mám dělat. Chápete to? No, zkusíme to dát jenom takhle. Krása, porazil jsem sám sebe, gratuluju si. A co z toho teda vlastně padá, ty? Zlatý prut. Vůbec nevím, k čemu to je. Poraďte mi někdo. No nic, prostě to pročistíme, já vám tyhle ty časové úseky přeskáču a uvidíme. Tak jdeme zmlátit ještě Merkura. Šuba. Poraďte mi, jestli mám schválně tady natahovat tu ručičku. Protože tady jde zvětšit cenu na 3 body touhy. Zvětší se trvání a dostanu víc goldu, ale nevím, jestli to má vůbec smysl. Každopádně v mezičase se můžeme ještě podívat na druhou postavu. Tady teďka sbírám bonusy v oáze Measi, Mesoai teda. Ale hnedka mě padla tady úplně výborná Luciovka. Ale nevím, jestli na sebe nebo jenom na pomocníka. Tak na sebe ji dát nemůžu. Ale na pomocníka se určitě bude hodit. A pomocník dostal novou krásnou helmu. To mě dost potěšilo. Už se mi zvedla šance na zablokování skoro na 50%, takže to je úplně úžasný. Zvedna zbroj a to by mi mohlo hodně pomoct i v aréně, tyjo, v turně. No, každopádně nebudeme se zdržovat touhle postavou a jdeme rovnou na to podsvětí. Tak zautočíme tady na mrtvou duši. No a jsme u bose pro vstup do království nemrtvých. Tak jdeme zabít bose. Krása, a hnedka můžeme do soudu nemrtvých. Ty jo, kež by to šlo přeskakovat tak, jako vám to já vystřihnu z videa, ty jo. To by bylo úžasný. No nic, tak se jdem vrhnout na soud mrtvých. Jo, ty protivníci jsou tu nějaký slabý. Jsem čekal, že to podzemí bude hardcore a ono je to docela pohodička, ty jo. Schválně mi dejte vědět, jestli tady používáte tu strojnásobeň asi obtížnosti, já ani nevím. Vezme vám to prostě jenom 3 body výpravy a strojnásobí se všechno. Jako i zlaté je za to víc, ale nevím, jestli se to vyplatí. Protože to bych potom nestihl nejspíš dojít k tomu poslednímu bosovi tady. A ani nevím, jestli se tu doplňuje ty body podsvětí. To se asi nedoplňuje, že ne? Tak jdeme se vrhnout na Aikose. A mezi tím, než se mi dobije cooldown tady na Rhadamanthise, tak se podíváme vlastně, co nám dá ten první kostým. Který to je? Jo, tenhle ten. Dispaterovo brnění. Plus 100% bodů výpravy. Při nošení se obnovují body výpravy o 200% rychleji. Obnova bodů výpravy. Ty kráso. To si děláte srandu. To budu moc klikat každých 20 vteřin, ne snad. Ty kráso, tak to je masakr. To bych mohl vylevlit docela rychle. Plus 100% šance na nalezení předmětu. O 100% více zlata na výpravách. Ty kráso, no tak to je paráda. Tak to budu klikat. To bych se na level 102 pro odemčení u toho posledního bludiště mohl docela rychle dostat. No tak to vám řeknu, že jsou hodně slušný rakety. Arény, Cicero turna, 200% víc peněz
v aréně a o 200% větší odměna za poražení šampionů arény. To jo. Žádná ztráta životnosti, ale o 1000% více odměny za vítězství ve všech arénách. O 1000%, to je hodně, to je 10x tolik. Tak tohle to je nářez, to se bude hnedka hrát jinak. No tak už se těším, až to pod zemí, teda pod světí doděláme a mrkneme se, jak to teda funguje. To bude klikačka. Ty jo, teď se mi ani nebude chtít hrát ten level 85. Ale ne, samozřejmě nepřestanu tady na tom světě, kvůli němu jsme tu spolu začali a tak to taky dotáhneme. Jinak, kdybyste věděli o nějaký zajímavý klikačce, která jde hrát třeba i na mobilu, prostě tak, abyste kvůli nemuseli zapínat po každý počítač, tak mi dejte vědět do komentářů a nějaký nejlajkovanější příspěvek s hrou bychom spolu mohli rozjet. Jinak tu českou hru, kterou jste mi doporučovali, jsem samozřejmě vyzkoušel, ale dostal jsem se do nějakého levelu 12 a úplně mě to přestalo bavit, takže jsem se na to vyprd. A koukal jsem i na nějaké hry, co jsem hrával já, ale nějak jsem nenašel nic, na co bych měl chuť a energii to teďka začít. Takže dejte mi určitě vědět, já rád zkusím něco nového a jdeme teďka zabít dalšího protivníka v soudu mrtvých. Hádám, že tady to asi pojede snadno, když to vidím. Ale minus, další boss. No, každopádně já vás tady tím nebudu zdržovat a zase vám to střihnu k dalšímu protivníkovi. Tak jdeme zabít druhýho bose. A šup tam s tím. No hele, už mě něco bere. No, třeba ten poslední bude i docela silný. Každopádně já využiju tady guildovních služeb a ještě jednou se vyléčím. Jo, ale štve mě, jak je ten svět rychlej, podívejte se na to, tady lítají ty války furt a občas mám smůlu, že jdu proti nějakému o 60 levelu většímu týpkovi a sundá mě prostě celý hápka. Což je docela dost nepříjemný, ale nevím, no. Jakože je fajn být v takovýhle gildě, ale občas mě štve, jak tady přicházím o hápka. To je fakt hnus. Já jsem, než jsem vlez do týhle gildy, tak jsem měl tuhle stránku úplně plnou jídla a nemusel jsem to vůbec řešit. Za tu dobu, co jsem v té gildě, což je asi necelý měsíc, tak už jsem tu stránku musel celou jednou doplňovat. Prostě vyčerpal jsem všechno jídlo. Jenom abyste to pochopili, z výprav ani z fightu z arény, který dávám, já nestrácím skoro žádný hápka, jelikož jsem tady docela dost silný. No každopádně já vám to zase střihnu a ozvu se u dalšího protivníka. Tak se jdeme vrhnout na třetího bose. Jo, fakt vám závidím, já tady na to čekám 10 minut a pro vás tohle ten celý Taratos bude otázka 30 vteřin. Každopádně jdeme zase čekat a vrhneme se na poslední oblast a to je Erebos. Tohle bose jsem úplně sesekal a jdeme se podívat, co tu bude. Persefona. Jo, nemůžu si pomoct, ale myslel jsem, že Sfinga je z písku a slouží pro ochranu pyramid. Tahle sfinga je taková zajímavá, ty jo. Taková napůl koza, napůl griffin, napůl člověk. Zajímavá postavička. Každopádně zabijeme sfingu a už nám chybí jenom boss. Dispater. Ale jeho kostým si vezmeme, tak to je krása. Tak lidi, po 42 minutách, co natáčím, jsme se konečně dostali k bossovi. Já teda ještě využiju radši guildovního lékaře, protože vůbec nevím, jak ten boss je silný a nerad bych prohrál, takže jdeme se vrhnout na Dispatera. A co kdyby jsme rovnou využili ty 3 body? Co se stane? Já myslím, že nic špatného, jdeme do toho. Podsvětí je hotovo. Se svou poslední silou dostaneš pána podsvětí na kolena. Z jeho obrovského těla vyjde slabý smích. Možná si tě tu nechat nebyl až tak dobrý nápad. Zakoktá a pohybem ruky tě smete z podsvětí. Do země živých se však nevracíš s prázdnou. Povedlo se ti proniknout skrz Dispaterovo brnění a nyní máš dostatek kovu k ukování velmi speciálního brnění. Jak dlouho ale můžou suroviny z podsvětí vydržet na povrchu? Přemnu na kostýmy, no jasně. Určitě ten kostým chci. Jdeme do toho. No, sám jsem zvědavý, jak dlouho mi to vydrží, ale máme hotový podsvětí lidi. Poprvý za dobu, co jsem tuhle hru hrál, jsem se dostal na level 100 a zdolal podsvětí. A fakt nám to dalo
24 bodů to vino, to je krása. Tak víte co, jdeme si zkusit klikat chvíli. No, každopádně lidi, já už jsem docela vyčerpaný. Pro vás to bylo tak 5 minut, pro mě to bylo 3 čtvrtě hodiny a seděl jsem tu u toho poctivě, abych nepřerušoval video. No, dal jsem si menší pauzu a vítám vás tady zpátky, i když pro vás to je vlastně jenom jako chvilka, jako lusknutí prstem, ale já jsem si dal 20 minut pauzičku, otevřel jsem si pivko a teďka jsem se vrátil. Upřímně fakt nevím, na jak dlouho ten kostým je, ale budu klikat, dokud to půjde. Jak vidíte, klikal jsem třeba 5-10 minut a už má 400 tisíc goldů, takže s tím kostýmem to pojede, to uvidíte v progresu. Já myslím, že tahle postava se v budoucnu ukáže určitě na více videích a doufám, že se vám to bude líbit. Dejte mi vědět, jak se vám líbil tenhle formát, co říkáte na podsvětí, zkuste dát návrhy na nějaký hry, já vám přeju hezký víkend a zbytek dne a mějte se hezky. Ahoj!